zdí a mříží se jí poroučí. Co to znamená, proč jí chtějí být? Vídám ve spánku tváře žen, vnímám, že to nebyl a není sen. Souží, je-li Bůh na nebesích a je Boží mlín. Pět kroků tam a pět kroků zpět, to je její dům a dalších šest žen. Několik kroků a několik let žili dívky, které nezná svět. Vídám ve spánku tváře žen, vnímám, že to nebyl a není sen. A už jste byla někdy venku, já jsem pánne, já jsem neviděla, co je ve dne v noci. Tak jsem dýchala zhluboka a on mě říká, sundejte si na chvilku tu pásku, jsem si sundala tu pásku, kouknu nahoře, tam nebe poseto hvězdami. Mě bylo, já jsem byla tak dojata, že jsem poprvně zas po dlouhou dobu viděla nebe, tak jsem se měla ruce a tak jsem si říkala jenom, pane Bože, snad taky jednou na svobodě uvidím toto nebe. Vídám ve spánku tváře žen, vídám ve spánku tváře žen, vnímám, že to nebyl a není sen. Vlastně, dá se říct, tak jako zdemolovaný, zbytý a v hrozným stavu, tak my jsme měli takový úzus mezi námi, že my jsme si vždycky sedli, těch 9-10 lidí jsme si vždycky jako sedlo tak do kroužku, to jsme směli sedět a tu jednu, která vždycky do toho výslechu nám ji tam hodili, nebo která prostě byla schopná vůbec přijít, tak si lehla na zem, aby si trošičku odpočinula. My jsme jako tvořili takovou hradbu těch jako vězeňky kolem, že? Metody těch státní bezpečnosti vlastně byly tak hrůzný jako ty nacistický. Nás ženy taky mlátili, taky kopali, kleknout na židli, že jo, sundat boty a pendrekama přes chodidla. Normální člověk, který kultivovaný člověk, to nedělá.